Natáčíš to, už nic, jenom to nic. ale dívej se do displeje jenom. Jo, dívám, jo. Jako video. Ano. Nic nefoď, mamino. Ne, já nic nedělám. To bych zastavil. Nelihuš. Ukážeme to Jelínko taťkovi, jo? Albo Símči, až dojdeme. To máš dost? To máte plné zuby, co? Aspoň budeš dobře spát dnes večer. Nemá ráda polohu na zádech. Se otřepal. No, a už je to. A jdu se napít. On dodrží přesný režim.